Zdravíme vás u dnešního videa. Dneska jsme se rozhodli odhalit tajemství jednoho nápoje, který se stal velice slavný. Jmenuje se to Grimace Shake. V temných zákoutích nočního města se skrývá jedna z nejstrašidelnějších legend – Grimace Shake. Tento smrtící nápoj se rozšířil mezi zoufalými dobrodruhy, hledajícími zakázané zážitky. Ví, kdo se odhodlá vypít tuto krvavě fialovou tekutinu, stane se obětí temnoty. Ti, kteří se rozhodnou ochutnat Grimace Shake, jdou do neznámého světa. Po použití začínají pociťovat temné halucinace, kdy vidí stíny minulých obětí a slyší hrozné výkřiky. Někteří tvrdí, že jejich děti zmizely a byly nalezeny v popelnicích za temným mekáčem. Jejich těla zohavená a duše navždy ztracená. Tento strašidelný nápoj se stává symbolem pro všechny, kdo se odváží proniknout do temných tajemství Grimace Shake. Zvuky nekonečného smíchu pronásledující ty, kteří se stali jeho obětmi, a v noci slyšíte zliky zoufalých matek hledající své strašidelné děti.